stanice Brno, Židenice. Osobní vlak číslo 14 119 linky S33 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo pole. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 12 minut přijel ke třetímu nástupišti na koleji 1A. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 12 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 279 Metropolitan linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 16 minut, který dále pokračuje ve směru Budapešť Nyugati Pája Udvar, bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Train delay announcement. The international Eurocity train number 279 Metropolitan 1ES3 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží scheduled departure at 2:16 p.m. going on to Budapest Nyugati Pája Udvar is about 20 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Stanice Brno, Židenice. Osobní vlak číslo 4119 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 15 minut přijel k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Veselí nad Moravou a Uherské Hradiště. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut. Osobní vlak číslo 4119 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské Hradiště odjede od prvního nástupiště. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4119 linky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské Hradiště, pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut, odjede od prvního nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak připraven k odjezdu. Vážení cestující, zpoždění mezistátní vlak RJ číslo 1048 společnosti RegioJet ze směru Bratislava hlavná stanice, pravidelný příjezd ve 14 hodin 12 minut přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 13 minut. Ladies and gentlemen, the delayed international train RJ number 1048 of RegioJet Company from Bratislava Hlavná Stanica, scheduled arrival at 2:12 p.m. is approaching platform 2, track number 2. The train goes on to Pardubice Hlavní Nádraží and Praha Hlavní Nádraží, scheduled departure at 2:13 p.m. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4747 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Blansko, pravidelný příjezd ve 14 hodin 29 minut přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 29 minut. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 13 minut
odjede od druhého nástupiště z druhé kolej. Prosím, ukončujte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 2, track number 2, please board the delayed international train RJ number 1048 of Regio Jet Company to Pardubice, Hlavní nádraží and Praha, Hlavní nádraží. Scheduled departure at 2:13 p.m. The train is ready for departure. Vlak číslo 1728 Cimburg, linky R56 společnosti České dráhy ze směru Staré město u Uherského Hradiště. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 28 minut přijede prvnímu nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 4748 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Brno Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 30 minut přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Blansko. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty. Přestupujte do osobního vlaku číslo 4747 společnosti České dráhy směr Brno Hlavní nádraží, který odjede od středního nástupiště v první kolej. Osobní vlak číslo 4747 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Brno Hlavní nádraží odjede od třetího nástupiště z první kolej. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 29 minut.